Jednou jsem se zapojil do turnaje, ve kterém se hrál o 500 korun českých. Tenhle turnaj pořádal Play. Play jednou dal do komunity, abychom se přihlásili do turnaje a já jako pravý fanoušek jsem se rozhodl, že se zapojím. Turnaj se mi bohužel nepovedl, proto jsem se rozhodl, že pro vás udělám video, jak vyhrát, nebo spíše nevyhrát, Minecraftový turnaj o peníze. Ještě předtím, než ale začneme, si prosím zkontrolujte, jestli máte odběr se zvonečkem a jo, my můžeme jít na to. Prvním krokem je, abyste si zjistili, jaký hráči proti vám budou hrát, jestli jsou dobrý a nebo ne. Ne, Rizrik to nevyhraje, on je špatný na PvPčko. A smetisk, Trospy, tak Trospy další kandidát, Van, dobrý, zubáč, Sweet apple a potom jsou tam dva rezáci. Krokem 2 je, že až se spawnete, tak si najděte kejvku a začněte těžit. Další krok je, že po vytěžení svých materiálů běžte nahoru a pomocí kompasu zjistíte, jestli někdo kolem vás není. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Poté, co se vykopete až nahoru, musíte najít velkou džungli jako já a v ní najít velký chrám, u kterého potom najdete týpka, který má mnohem lepší věci jak vy. Pane, nějaká taktika je tý stýpkovi? Vidíte? Vidíte mě? NONI! A v tenhle moment stačí najít týpka jménem Banána. A je lepší radši utéct, protože má mnohem lepší věci jak vy. Že Play a na Play žije. Má dobrá peč. Vy jste umřeli? Tak se podněte se na mě a už 92 bloků ode mě je šíp. Roky, neudělal bys mi prostě jen free grafiku? Roky? O ne, roky a fuck. A potom stačí najít les, ve kterém je taková v podstatě slepá ulička. Jo, také zajímavá věc. Já jsem si zahrál 1v1 a porazil jsem Bohyho. Já jsem zajebal enchantovaným mečem vedení. Šlej. Zelený Trospy umřel. Takže jo, jsme u konce videa a na závěr bych chtěl říct, že jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit turnaje a taky děkuji svým donatorům, co je Kratochvíl, Nickman a Lovis. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Takže a jsme tu. Dneska zahodíme ega z leka, stavím raketu, naposledy zamávám směrem zombie planetu. Sebou beru jenom fyziku, ty zůstaň na netu, máme sebou zbraně nerv, takže po a jsme tu. Armáda zombie, co proti nám bombí, my máme fyzi, manigan, tak v pohodě dobrý. Tak zombíku pojď blíž teď.